Ahojky, já vás moc všichni zdravím u videjka. Já jsem se rozhodla, že dneska natočím a jak se cítí daná osoba, na kterou si myslíte. Uděláme dva balíčky, jo, abyste si mohli vybrat. Takže jedničku dáme tady takovýhle minerál, dvojka mě přitahla na tento. A abyste to měli třeba ještě ozvláštněný, tak uděláme takhle a takhle. Tak, podle toho udělám i náhledovku. Tak, jednička a dvojka. Chviličku a jdeme na to. Jdeme na to hned. Tak, ahojky, já vítám všechny, co jste si vybrali balíči číslo 1. Já vítám všechny tam, Miki. Jak se máte? Já jsem se rozhodla, že pro dnešek udělám dva balíčky. Tohle je teda jednička, jak už jsem zmiňovala. Na téma, co cítí vaše osoba, necháme to úplně volně, a co vůči vám cítí, tak uděláme to prostě, co cítí sama za sebe a samozřejmě, co cítí i k vám, uvidíme, co se tam ukáže. Já cítím, mě tady lítá masařka. Ježíško, to se omlouvám, tak to teda, teď jsem kam sám vlítnout, no. Dobrý, tak teďka už natáčím. Tak to nechám být a uvidíme, co cítí vaše osoba. Tak, dáme si tuhle kartu, cítím. Máme tady vnitřní mír. Zajímavý. Těším se. Já jsem to, myslím, neudělala na cvičkou, že jo. Vnitřní mír, dobře, jdeme dál. Chce se mi říct, že ta vaše osoba je něčím výjimečná, mi tam jde. Je něčím výjimečná, možná svou prací, možná tím, co dělá, ale jde mi tam i to, že má nějaké poslání jako duše, že něco tady tvoří na té zemi. Takhle, každá duše má svý poslání, to je jasný, ale tady tamhle ta duše je výraznější v něčem, v nějakým oboru. Jde mi tam nějaká výraznost, jde mi tam něco, že chce se mi říct, že je jiná, jo, něco takového. Dobře, no, na to jsem teda fakt zvědavá. Jdeme se na to podívat. Tohle může být samozřejmě pro zadaný, nezadaný, v kontaktu, bez kontaktu, jo, prostě můžete si třeba jenom sami v sobě říkat, a třeba koho mám vedle sebe za partnera, jo, mohli jste teďka čerstvě někoho potkat, jo. Je to úplně otevřený, tady tyhle výklady. Proto máme dva balíčky. Tak. Jak kdyby ten člověk normálně proběhlo, je čerstvej. Já bych řekla, že možná tohle je i někdo nový ve vašem životě. Někoho, koho jste potkali. Mně přijde, že tady o tom člověku už jako víte, protože on nám tady hnedka začíná jako ve výkladu. Je jako první karta ten člověk tady. Tak, já si tady ještě dohodím pár těch. Co tady má dál? Jako, že jsem mi chtěla říct, že je čerstvý. To je jako... Jak nový vítr do plachet, jo? Něco takového mi tam vyloženě jde. Je tady další věc, co tady ten člověk má. Je teda výborně, má rád rodinu, je pro rodinný zázemí, a má rád stabilitu, má rád pohodu, klid v rodině, a takovou tu naplněnost. A hodně asi tady na tomhle ne lpí, dba, ale jako kdyby má to jako přirozenost. Jo? Každý máme nějakou přirozenost. On má přirozenost tu rodinu, takovou tu pohodu. Vytvoření té rodinné atmosféry, něco takového. Co teda, tak bych řekla, že musel dospět. Byla tady nějaká situace v životě v jeho, od které už odešel, jo? To už je vyloženě, že odchází nebo odešel, kde on potřeboval dospět, vyzrát a je možný, že mě tam teďka to skočilo cinklo, že
Něco možná i máte takového společného, jo? Že jste si vlastně prošli nějakýma věcma, nemyslím, že spolu, ale třeba každý odděleně někde v jiných jako vztazích, ať už vztazích, samotě, ale on si taky potřeboval srovnat věci, proto je tady ten mír, on dozrál, ten člověk, on dozrál v toho císaře. Vlastně ten král poháru prošel tou etapou těch rytířů, těch mečů, těch zkušeností a prostě dozrává a dozrál tady v toho císaře. A jdem se podívat. Já nevím, jaký kartičky, já tady cítím, že mám vzít jiný, ale já, dejte mi chvilku, prosím. Dobře, tak který mám vzít? Co mám vzít za karty? Tyhle mám vzít. Už vím. Tyhle já mám vzít. Aby jsme došli vlastně, co cítí, kdo je. Juj, mě to úplně vyskočilo. Tam jsou dvě. A pokud se ptáte, jestli tady s tímhle člověkem, pokud je to třeba někdo novej a možná si nejste třeba úplně jistí, jestli jít do vztahu tady s tím člověkem, protože může ještě ukazovat nějaký ty bolesti, jo? Může tam u něho něco probíhat. Mě tam, že on jako ničím prošel, co možná ještě u něho je cítit, ale nemáte se bát, je tady, čekejte, ale hnedka máte, skočte. Prostě dobrodružství a je tady ano změně. Takže pokud jste někoho potkali novýho, tak ten vesmír vám tady jasně dává najevo. I když já tady totiž od toho člověka jakoby nevnímám úplně, když to řeknu jako otevřeně, jo, a když to řeknu fakt jako na rovinu, jakoby zamilovanost nebo něco takového, ale já tady z něj cítím souznění. Souznění z vaší duší. Jak kdyby ta zamilovanost tam je, ale ona je jinak posazená. Ona není v tom, na co my jsme zvyklí. Jako kdyby tohle už je něco jiného. My jsme zvyklí, že prostě, když někoho potkáme, tak zase zamilujeme a jsou tam, já nevím, gejzíry lásky a gejzíry emocí a něco takového. Já cítím, že tohle tady úplně tak možná není. Samozřejmě, jo, je to kolektivní, může to být i vy ho třeba zrovna máte, jo, ale taková ta kolektivní energie je, že tady ten gejzír úplně není, ale tam jde o to, že ten člověk je jak čerstvý vítr do vašeho života, on je jiný a vy si to nastavíte tak, jak vám dvou to bude vyhovovat, jo. Je tady prostě, já tady vnímám, že vy můžete spolu i něco tvořit, něco, co, vytvořit, že vy máte nějakou energii, to je jedna energie, on má energii nebo ona má energii a vy vytvoříte třetí energii, něco navíc, něco prostě, můžete mít společný nápad na cokoliv, na bydlení, na vztah, na podnikání, na, já nevím, na tvoření. Cokoliv. Já tady vnímám, tady u tohohle z toho, že tady vznikne nebo vzniká něco úplně novýho. A hlavně je to v tom vnitřním míru. To tady je úplně jako tím nejvíc prostoupený. Jo, takže pokud se bojíte, že necítíte z něj vyloženě takový ty emoce a ty gejzíry, jak už jsem říkala, tak se nebojte, protože tady máte jasný ano, jo. Prostě skočte do té změny. Nemusíte se bát. Vy jste, vy čekáte, jako jestli třeba něco se uděje, neuděje, jo. Ale vám ten vesmír tady fakt jako říká, nebojte se, je tady ta, to půzování té země, prostě jako kdyby je to nachystaný na tu úrodu. A zasaďte si tu úrodu, prostě, ať už je to jakákoliv, ať už si představujete cokoliv, tak vy tady máte možnost s tímhle člověkem prostě úplně vytvořit něco novýho. Může tady být malý nějaký procento lidí, co ještě možná toho člověka nepotkali, že ještě v tom životě ho nemají, ale pokud ne, tak je to fakt jako kdyby na spadnutí. Jak kdyby, mě si chce říct, že ten člověk je za dveřma.
Jo, prostě. Jako je mi možná jasný, že teďka možná někteří se zvedli a běží se podívat ze srandy za ty dveře, jo. A mě to rozesmálo, protože jsem to tam u někoho cítila, že jako ze srandy. Jako fakt jde a podívá se, jako fakt, nebo ne? A jako jasně, tak k tomu patří, jo, ta radost. Ta radost, hrajte si s tím, jo, to je ono. Hrajte si s tím vztahem, hrajte si sami se sebou, s ním, protože tady je ten mír. Ten mír je ten člověk. On má v sobě ukotvený mír, se mi chce říct. S takovýmto člověkem se bude neskutečně krásně fungovat. Každý máme v sobě zakotvenou něco. Jo? Někdo má mír, někdo má klid, někdo má lásku, někdo má výbušnost, někdo má, já nevím, co všechno mi teďka, to bych tady mohla být do zítřka, že jo? Protože emoce, jo? Každá duše je jiná, má jinou energii. A já mám pocit, že tady máme tu jeho duši, to je ten mír. Mně se chce říct, bude to, nebo je to míru milovný člověk, nádherný. Nebojte se mu otevřít, i když možná ty city nedává najevo, protože jsou tady prostě... jako kdyby se spolu můžete ještě hojit. Může vám pomoci zahojit a zároveň vy i jemu můžete pomoci zahojit. No to je pecka jako. Mě tady fascinuje ten mír, mě fascinuje ta karta, mě fascinuje ta energie vůbec té duše. Já vím, že je to kolektivní, ale samozřejmě vždycky je nějakých x duší, že jo, který jsou klidný, pak je zase x duší, který jsou to, protože vemte si, kolik milionů lidí je prostě na planetě, jo. Takže těch emocí zase nemáme tolik, jo, aby každá duše byla úplně, samozřejmě každá duše je identická, teda každá duše má svůj vlastní otisk, ale taková ta vibrace, kterou nese, to jsou už potom ty skupiny, jo, a každá duše má nějakou skupinu a tady tahle skupina je prostě mír. S tím člověkem se vám bude neskutečně dobře vycházet. A udělala bych normálně kartičky, jako vzkazový, ale vzkazový kartičky mě vůbec netahnou, protože tohle je někdo novej v vašem životě. Já cítím, že je to prostě něco novýho, úplně nový svěží vánek, který jste možná vůbec nečekali, nebo možná ani nečekáte, jo. A proto se mi ani ty vzkazové kartičky nechtějí teďka dělat. Samozřejmě vzkazové kartičky jsou na e-shopu, jo, od osoby. Pokud byste chtěli, měli zájem, určitě jdou objednat pod videjkem, je odkaz. Ale já je teď tady v tomhle výkladu necítím. Ale já cítím vzít do ruky jiný karty. Já mě si chce vzít, který tyhle ty. Když na ně došáhnu, tak jo. Tak, vezmu si andělský, ostatní si tady položím, se chce doložit jenom jako andělský zkáz. Vidíte, tak to není takový to, jakože jak to bum bum, prostě teď se otevřelo úplně, tady je pocit, tady u toho výkladu je prostě pocit. To je fantastický pocit, který převládá nad vším. Tak, kartička, dívejte se, máme tady harmonii. To je vzkaz andělu. Harmonie. Tady s tím člověkem opravdu můžete vytvořit harmonický, krásný vztah. Nebo už ho třeba tvoříte, jo? Už ho máte vedle sebe. No, to je krásný. Tak jo, já moc děkuju. Já moc děkuju za podporu tady toho kanálu, lajkama, komentářama, sdílením, doporučováním. Samozřejmě i finanční podpora je možná pod videem, máte veškerý info na duhovatami.cz, obrázky, orgonity. Já moc děkuju za všechno. Mějte krásný dny a zase příště. Ahoj, čauky. Ahojky, já tady vítám balíče číslo 2, co jste si vybrali tenhle minerál. No, jdeme se podívat na to. Já totiž jsem... se zakoktala. Já jsem dělala téma, chci dělat téma, co cítím. A necháme se překvapit úplně, co se otevře. Protože jednička byla fakt jako
zajímavá, nebudu vám říkat, jaká byla. Pokud jste si ji nevybrali, tak ať prostě máte dvojku, tak máte dvojku. A jdeme na dvojku, balíče číslo dvě. Co cítí osoba, na kterou myslíte, nebo případně, co nám chtějí ukázat, tak ať nám ukážou tohle. Je tady karta péče. Tak teď se uvidí, jestli ten člověk potřebuje péči, anebo on je schopen péče. To mi tady jde jako... tady můžou být i dva směry. Jdeme na to. Jdeme se na to rovnou podívat. Takže co? Cítí osoba, na kterou si myslíte. A nebo případně, jestli na někoho myslíte, jestli na někoho nemyslíte, tak prostě co tam, no, necháme se překvapit. Tak, jdeme na to. Wow. Mně už se tady teda ukazuje pár, je tady císař, je tady císařovna, jenom teda jediný co, je mezi nima vůz. Je mezi nima... Já se na to doložím, protože... Je to tady hodně silný. On ten vůz totiž sice tady v těch kartách jakoby moc hezky vyobrazený, ale vůz pro mě znamená a takový to nevím, co bude. Já nejistota, takový to... můžeme se rozjet na jakoukoliv stranu, může se to kdykoliv zvrtnout ještě. A není ta jistota té cesty, jako kdyby, jo. A vzhledem tomu, že jsem na to vyložila další kartu na ten vůz síly, takže je to tam hodně, hodně silný, hodně dominantní. A je tady karta svět, což jako zase ukazuje, je tady i spravedlnost, tady jsou neskutečně silné karty v tomhle výkladě. Já si dohodím, já potřebuji vědět celkovej odraz nebo celkovej nějaký ten, protože tady je to fakt jako wow. Ha! Wow. Ještě si doložím ten na toho krále poháru. Řekla bych, že tady s tím člověkem se určitě znáte, protože tady je prostě propojení mezi váma. A to propojení je silný. A je hodně silný. Ale problém je ten, že jako kdyby možná s tím člověkem pořád nevíte, na čem jste, nebo kam jedete, nebo kam se vyvíjíte, nevyvíjíte, co bude následovat, nebo co nebude následovat. Chvilku je to prostě jakože... skvělý svět, prostě pecka. A pak zase padne nějaká spravedlnost, jakože váhy, jako možná něco dostanete, možná něco nedostanete, jo. Je to takový pořád... je to zvláštní výklad, je to zajímavý výklad. Zkusíme ho trošku otevřít, co tím vlastně všim chtějí říct. Protože já mám prostě pocit, že... tady je nějaká nespravedlnost, ale mám pocit nespravedlnost. Tady se děje něco, co vy z nějakého důvodu nedokážete ovlivnit. Já se na to podívám. Co vy na to? Co vy na to? Vy se tady k tomu stavíte jako královna mincí, což je teda krásný přístup. Aha! Já už to začínám chápat. Teď mě to cinklo, ten výklad. Co se tady vlastně naskládalo? Takže tady jde vlastně o to. Ještě trošku jinak to řekneme a začneme. Je tady člověk z minulosti. Je tady člověk z minulosti, který vůči vám nebyl úplně spravedlivý a... možná vám nedával úplně to, co vy byste chtěla, to, co jste potřebovala, to, co byste si zasloužila nebo zasloužili. Jo, vemte si to, jak potřebujete, jestli jste muž, žena.
Ale bylo to nevyrovnaný vztah. Ten balanc tady nebyl tady v tomhle vztahu prostě. I když se to jakkoliv tady v těch kartách může zdát, že možná byl, já ho tady nevnímám. On ten balanc tady prostě nebyl. To bylo jenom možná nějaký hraný, jakože to bylo fajn, ale vlastně ve skutečnosti to tak nebylo. Tady jde o to, že vy tady vystupujete jako císařovna a máme tady i císaře. Ale zároveň tady máme královnu mincí. To jste všechno vy, vy jste královna mincí i ta císařovna, protože vy se tady totiž proměňujete. Vy vlastně jste chytla jako kdyby novej závan něčeho, možná novýho života, možná jste si řekli, že už tohle to opravdu nebudete tolerovat a nebudete to respektovat. A že musíte jít dál, že se potřebujete pohnout v tom svém životě, ale díky tomu se stalo to, že vy jste se fakt pohli, jako jo, protože mě to tady ukazuje, že vy si začínáte úplně nově. Vy máte před sebou úplně nový plátno a vy si vlastně na něho můžete namalovat cokoliv budete chtít a když to, co si namalujete, se vám nebude líbit, tak můžete prostě odtrhnout, začít znova, jo. Že tohle je ještě pro vás důležité pochopit, že když si něco namalujete, když prostě si něco zmanifestujete, něco si přitáhnete do života, neznamená to, že to tam musíte mít nastálo, jo. Vy můžete říct a dost, já už tohle nechci, nerozhodnu s tím a jdu dál, potřebuju něco nového, jo. To tady někdo fakt teďka potřebuje slyšet. A ten člověk, který vám ublížil, nedokázal v minulosti udělat ten krok dopředu. On jako kdyby se natahoval, možná se pořád natahoval, když ho vidím, ale já tam vidím, že natahuje ruce, že prostě jakoby možná tvrdil, že to všechno bude, že to udělá, že to zvládne, ale vlastně ve skutečnosti byl přikovaný tam, kde byl, nedokázal ten krok udělat. Ať už to bylo cokoliv, tak prostě ten krok nedokázal udělat vůči vám, jo. A to bylo spíš o té hře, jenomže vám to říkal. No, když, no, hra možná chtěl, ale nedokázal to. Prostě možná někdo to chtěl, někdo to nechtěl, jo. Na tomhle se jako kdyby úplně nebudeme zasekávat. Ale jde o to, že vy se tady vlastně vyvíjíte, vy úplně jako možná jak kdybyste začínali nový život a možná nová práce, možná něco takového. A ten člověk, při mě se tady totiž ukazuje i jiná žena. A zaprvé ta jiná žena, jak to teďka říct, aby to vyznělo tak, jak potřebuju, jak to cítím. Zaprvé vy jste se takhle, jo. Vy jste se pohla z místa, vy jste změnila svůj život, tím pádem jste změnila možná nějakým způsobem svůj osud, nebo měníte, jo. Možná k tomu teprve dochází, i možná k nějakému uvědomění, že to budete muset nějak změnit, že to budete muset nějak něco s tím udělat. A ten vývoj tady je, u vás tady je, protože vám totiž do života přichází úplně někdo ještě možná jiný, než jste vůbec plánovali. Ten člověk bude otevřený a vůči novým věcem, vůči vám a vůči hře, nebo jak to říct, bude radostnej. A má takovou radostnou energii. Co my tady máme vlastně za tu kartu, za to, co nás provází? My tady máme péče. To je ono. Ten člověk bude takový laskavý, opět bude, to je ono. Aha, proto jsem říkala, že tady máme dva směry až na začátku. To je ono. Vy máte v minulosti, tady je prostě ten člověk z minulosti, který tu péči potřeboval. Proto se tam tak natahuje prostě a proto on, já jsem chudáček, já to neumím, pomož mě a blablabla. A to je ono. On ji potřeboval sám, on ji nedokázal dát, ale teď vám přichází člověk, který tu péči dává. Vy jste se díky tomu z minulosti rozvinuli a přehodnotili jste svoje životní postoje. A ono to vždycky tak jako je. Pokud přehodnotíme, zjistíme, že nám tohle neslouží, pohneme se dál, tak se celý ten vývoj začne měnit a tento, protože na našich
rozhodnutích závisí je akce, reakce. Jo? To tak prostě s vesmírem funguje. A teď mě napadlo, to vysvětlím nějakým videjku, protože mě napadlo vysvětlit vlastně, jak je to s těma lidma, co potkáváme a tak. To teďka nebudu zabředávat, aby jsme se věnovali tady tomhle z tomu. On dokáže, ten, co vám teďka přichází do života, nebo prostě máte tu možnost toho člověka, jako kdyby vy potřebujete vědět, že vy máte možnost té změny. Pokud jste tu změnu ještě neudělali a toho člověka nemáte v životě, tak tu změnu dokončete. Dokončete tu svou vlastní proměnu v tu úžasnou usměvavou ženu, která se nebojí. Která už se nebojí novýho vztahu, nenese si starý nějaký vzorce o mužích dál, protože pokud si ponesete starý vzorce dál, zase potkáte někoho podobného, kdo jenom bude natahovat ruce a bude potřebovat pečovat, jo? Abyste byla jeho pečovatelka. Ale pokud vy ty vzorce pochopíte a řeknete, že tohle už nepotřebuju, já to už chci jinak a začnete si malovat ten svůj nový život, tak vlastně díky tady tomuhle to přijde. A i když je to, to měl být výklad, co cítí, já vůbec nevím, jak tady tohle pak nazvu, protože tohle vůbec není o tom, co cítí, ale tady ty, já vlastně jako nevím, nebo asi to nazvu, co cítí, to prostě, vy jste to měli vědět tady pod tímhle názvem. Dáme si andělský karty tady k tomu. Jujda. Samozřejmě, pokud se má tady ten výklad jako vůbec nerezonuje, vůbec se v něm nenajdete, tak buď to zkuste další balíček, anebo prostě zkuste úplně jiný výklad, jo? Protože teď mi fakt tam jde tady tohle sto a co mě tady vypadá. Tady vypadly tři karty andělský, tak co tady máme? Páni, dívejte se. Mně vypadly na zem, já jsem se musela právě vohnout. Partner duše, sny a síla. Co jsem říkala? A to je taková ta manifestace vlastně. Teďka nevím, jak jsem to nazvala už, ale vlastně jsem to zmiňovala, že jo. To, co vysílám, to přijímám, jo. Začněte opravdu si uvědomovat to, co chcete, začnete si uvědomovat tu svou hodnotu a tím pádem začnete snít o tom, co doopravdy chcete, co s váma rezonuje, že jo. Je tady ten partner duše a je tady ta síla. Ještě to řeknu jinak. Ten člověk z minulosti, já to tady vnímám, že už s ním prostě nějakým způsobem nerezonujete. Pokud to tak je, tak vám přichází do života prostě někdo jiný. Jo, že mi tam fakt šlo, že tam to nebylo to dávání a přijímání v rovnováze a tady ty všechny věci, jo, takže tam to byla spíš taková jako ne zkouška, no zkouška to byla, ale jak se to říká, byla to taková ta životní lekce, aby vás to donutilo se posunout a pohnout k tomu krásnému, k tomu člověkovi, který právě dokáže si vážit té krásy a dokáže ji opečovávat. To jsou kytičku prostě. To je krásný. A zase, jak říkám, já necítím, že bych tady u tohohle z toho balíčku chtěla dělat vzkazíky, protože sice je tady teda můj z minulosti, ale vzhledem k tomu, že je to tady takový, že necítím to vůbec, tak jen nebudu dělat, ale kartičky jsou samozřejmě na e-shopu k dispozici, tady ty vzkazový, pod videjkem máte odkaz, kdybyste náhodou chtěli pro sebe si je třeba objednat, tak je ta možnost. No. Já mám pocit, že je to vše. Já moc děkuju za lajky, za komentáře, za sdílení kanálu, za pokud byste chtěli i finančně podpořit tady tenhle kanál, samozřejmě je ta možnost. Pod videjkem máte odkazy na duchovatami.cz, pyramidy, a obrázky, můžete se mrknout, pokud byste něco chtěli ode mě přímo. Mějte nádherný den, jak se vám daří, no a zase příště. Ahoj, čauky.